Zbrusunová podlaha už zdobí hernu rodinného centra Srdíčko v budově sporu jednoty bratrské v Ústí nad Orlicí. To, že s tou původní nebylo něco v pořádku, zjistil správce objektu zhruba před 2 lety. Od té doby se pracovalo na její záchraně. Dřevomorka nám tady prorostla úplně podlahou a my jsme museli rychle spustit nějaké opatření. Nejdřív se museli vytrhat a vybrat všechno, co bylo zasažené tou houbou a bylo okolo, pak jsme ji chemicky nějak rušili a mikrovlnama jsme to prosvěcovali i zdi. Během toho se zjistilo, že původně byl ze sklepa do podlahy veden vzduchový průduch, který ji chránil před vlhkostí. V průběhu let ale došlo k jeho zasypání a zřejmě to byl důvod, proč se do ní nakonec zakousla houba dřevomorka. Průduch tak byl znovu zprovozněn. Takže cirkulace vlastně probíhá a ten vzduch je tady v místnosti odebíraný přímo kamnama, který vlastně ten vzduch nasávají přes tu podlahu, ve které jsme museli právě zachovat určité dírky, vlastně mezery mezi trámama. Přesně dochází k proudění. Objekt, který byl vybudován v letech 1553 až 1555, je navíc kulturní památkou. Veškeré zásahy tak musely být konzultovány s památkáři. Cena za rekonstrukci se vyšplhala na téměř 250 tisíc. Jedním z donátorů bylo také město Ústí nad Orlicí, které tak podpořilo nejstarší zachovalou kamennou stavbu na svém území. Se udělily 2 individuální dotace. Jedna dotace byla v roce 2020, ta byla ve výši 50 tisíc korun a ta druhá dotace, ta byla schválena v létě loňského roku a byla ve výši 60 tisíc korun. Přispěl také Pardubický kraj. V případě sboru jednoty bratrské v Ústí nad Orlicí, což je zapsaná památka a je tam problém s podlahou zasaženou dřevomorkou, tak jsme dokonce částku rozhodnutou na jaře 70 tisíc povýšili ještě z rezervy na celkovou částku 150 tisíc korun. Proměnou prošla nejen podlaha, ale také celá místnost, která je teď čerstvě vymalovaná. Ještě předtím ze zdí zmizely postavičky medvídka Pů a jeho kamarádů. Na místo nich je v plánu vymalování jednotlivých oramování kolem oken, které by měly hrát různými barvami. My jsme vlastně opravovali tu podlahu s pomocí tatínku a maminek, i děti tady natírali zdi. Všichni se zapojili, ale bohužel tady nemohl probíhat ten provoz, takže my jsme využili prostory v prvním patře a tam jsme přesunuli vlastně hernu. Znovu otevření herny v původních prostorách by mělo proběhnout během tohoto měsíce.